Slyšte je ve mně a ne o mně, slyšte.
Byla cesta, byla ušlapaná. Byla cesta, byla ušlapaná. Kdo ju šlapal, Matka Krista Pana. Kdo ju šlapal, Matka Krista Pana. Postřetla ju tam svatá Postřetla ju tam svatá Alžběta. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Kam ty kráčíš, sestřičko má milá. Kráčím, sestru, kráčím do kostela. Kráčím, sestru, kráčím do kostela. Poslouchat mše svatého Nešpora. Poslouchat mše svatého Nešpora. Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Nechoď, sestro, nechoď do kostela. Povídají, povídají, že porodí syna. Povídají, porodila v ty vánoční hody. Porodila v ty vánoční hody. Co zamrzly všetky všady vody. Co zamrzly všetky všady Co? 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 Co?